Takže, ahoj lidi, já vás vítám u nového videa a v dnešním videu jsem tady s mojí ségrou. Čau. A já jsem tady, Míša. A dnes, já jsem vám chtěla jenom říct, že budu natáčet jenom takhle na šířku, na šířku. A teďka moje ségra Nutellu. Nutellu, říká, že ne. Říká, že ne, bo se stydí. Já jsem jí dojedla. Ukázala, že to píše. Ale fakt, jakože fakt to dojedla. Má ráda strašně Nutellu, já moc jakože Nutellu nemusím. A co třeba, kdyby jsem natočil nějaké nové video a vy byste mi napsali nějaké otázky na YouTube a já bych se vám na to odpovídala. Tak co vy na to? Souhlasíš? Tak jo, dneska možná vyjdou ještě 2 videa, možná, nevím jestli dneska vyjdou ještě nějaké 2 videa, nebo jenom jedno, nevím, bo tam mám asi, kolik tam mám procent? Pardon, já nevím, já to stopnu. Aha, takže mám 10% a to, že... Počkejte, já se pokouk. Moje segra tomu nikdy nevěří, takže ona se vždycky radši musí kopnout. Fakt 10%, takže lidi, víte co, koukněte se na Nikol Lukáševa a tam vyjdou ty 2 videa. Jo, a dnes, a pokud to nevíde, tak natočíme někdy jindy to na ty otázky. Takže to je v dnešní videu všechno. Já jsem vám chtěla říct, že jen budu natáčet na šířku a chtěl jsem vám říct, že vidí ještě nové video. 2 nebo 1. 2 videa. Tak jo, tak to je pro dnešní video všechno. No, že se vám video líbilo, je to takový kratší, no, tak 2 minuty. A takže se loučí Míša. Niky. Pac a pusu, ahoj! Čau! Já se opakujeme po Lilo, ale to je asi jedno. Tak čau.